Na stole nám přistálo první letošní vydání časopisu Městská doprava. České dráhy řeší, jak zkapacitnit soupravy a Praha schválila urychlení výstavby další tramvajové tratě. Vítejte u dalšího Expressu. Vyšlo letošní první číslo časopisu Městská doprava. Dočtete se v něm například o tramvajích Evo 1, které Pražané mohou znát z testovacího provozu před pár lety. V pravidelném provozu teď jezdí kromě Mostu a Litvínova také v Olomouci, kde si objednali celkem 8 kusů a od září 2018 je postupně nasazují do provozu. Dále se v městské dopravě dočtete o tramvajích v belgickém Gentu, o výročí trolejbusů v Jihlavě a o tramvajích T2. Mimochodem, všimli jste si, že Metrobus překonal hranici 2000 odběratelů na YouTube? Nejen to, slavíme unikátní soutěží po Praze. Od neděle 17. března do začátku dubna budou na zastávkách v širším centru Prahy k nalezení nálepky s logem Metrobusu. Vaším úkolem je co nejvíc takových nálepek najít, vyfotit se s nimi a sdílet s hashtagem Metrobus.cz na své oblíbené sociální síti. Nejúspěšnější z vás vyhrají roční předplatné právě časopisu Městská doprava. Podrobná pravidla naleznete na webu metrobus.cz/soutěž. Přejeme hodně štěstí. Od 10. března jsou do systému PIT integrovány nové oblasti na Poděbradsku, Nymbursku a Kolínsku. Mezi Nymburkem a Křincem jezdí místo 4 linek pouze 2, a to linka 673 přes Oskořínek a linka 674 přes Vestec, což velmi zpřehlednilo jízdní řád celé oblasti. Zajímavostí na lince 674 je, že na ní platí tzv. Lomený tarif PIT a SID, což znamená, že si můžete z Nymburka koupit jízdenku až do dosud nezintegrovaných Rozdělovic. Dále se zintegrovala také linka 676 z Nymburka na Loučeň přes Bobnici a linka 4032 z Vlkavy do Mladé Boleslavy, které se jednak nově zrychlí trasa díky cestě po hlavní silnici a zároveň se zavede víkendový provoz. Další oblastí je Velimsko a Cehernicko, kde se zintegrovala linka 675 z Kolína do Peček, 678 z Poděbrad do Peček a 679 z Poděbrad do Kolína. Úterý 12. března začala největší vlaková výluka v Praze tohoto roku. Jedná se o modernizaci traťového úseku z Vršovic do Hostivaře. Všechny vlaky linek S3, R21 a R43 jsou z Vysočan odkloněny na Masarykovo nádraží. Aby nebylo Masarykovo nádraží přetíženo, tak jsou v pracovní dny všechny vlaky linky R41 ukončeny na hlavním nádraží. Linky S8 a S88 jsou mezi 8 a 18 hodinou ukončeny ve stanici Praha Kačerov. Vybrané spoje S9 jsou mezi hlavním nádražím a Říčanami odřeknuty bez náhrady, jiné vybrané spoje jsou vedeny přes Libeň a zbytek jezdí přes Vršovice. Bohužel může docházet až k 10-minutovým zpožděním. Toto omezení bude trvat minimálně do konce letošního grafikonu. O tom, že kapacita vlaků v železniční síti PIT nestačí, se už nějakou dobu ví. Ale jak to řešit? Většinu lidí by asi napadlo zkrátit intervaly, ale to už není možné. Více spojů, zejména na trati Praha-Úvaly, se na kole nevejde. České dráhy tedy přišly s nápadem, jak zvětšit kapacitu nejkapacitnějších českých souprav. Když se City Elefanty nemohou provozovat zpřažené ve třech, napadlo je zvětšit je jen o článek. To znamená, že by se souprava rozpojila a vložil by se do ní další vagón. Nový článek by přinesl 90 míst k sezení a asi 100 ke stání a někdy by se vložil do obou zpřažených souprav. Toto všechno zní velmi rozumně a hlavně levně. Problém je, že v některých kratších zastávkách se neotevřou všechny dveře, protože se do nich souprava zkrátka nebude vejít. Společnost ČSAD Střední Čechy představila 14 nových vozů, které splní všechny standardy PIT, zejména nové potahy sedadel. Jedná se o vozidla Iveco Crossfire LE Line ZNG. Sedadla jsou látková a jejich design připomíná skrze symboly všechny druhy dopravy v PIT. Jejich standardní barva je červená, kromě těch vyhrazených pro zdravotně postižené, které jsou modré. Pražští radní schválili urychlení příprav další tramvajové tratě. Tentokrát té, která povede z Pražského povstání na Budějovickou. Navržená trať tvoří část plánované jižní tramvajové tangenty. Mají zde vzniknout 3 zastávky na 1,5 km. Náklady mají dosáhnout 704 milionů korun a stavit by se mělo od roku 2023. Pokud vás zajímá více, tak jsme tady zmiňovali v jednom z minulých Expressů a také o nich vzniklo samostatné video v rámci adventního kalendáře. Zatímco v Praze je zázrak, že se do provozu dostanou elektrické autobusy, ve Švédsku testují elektrický a hlavně samořídící autobus. Před pár lety jsme sice zaznamenali zprávu o plánu nasazení samořídících autobusů na linky 215 a 189, ale tento plán je ještě na dlouhou dobu nereálný.
Ve Švédsku jsou ovšem mnohem dále. Společnosti Scania a Nobina začínají testovat samořídící autobus mezi čtvrtí Barkarby a centrem Stockholmu. Autobus urazí na této trase 5 km a měl by přepravit asi 300 cestujících denně. Vzhledem k zaostalosti nejen dopravců v PIT oproti jiným státům, bychom se v Praze mohli svést autonomním autobusem třeba tak za 40 let. A ať nejste zaostalí vy, budeme rádi, když se Express pustíte zase za 14 dní. To je z tohoto vydání všechno. Děkujeme, že nás sledujete a že nás sledujete i na sociálních sítích. Čau!